Láska jako z románu zničená chamtivostí. Nechtěl se s ní dělit o peníze. Nikdy jsem neviděla člověka, který by byl natolik posedlý penězi. Rozvodové vyrovnání mělo skončit smrtí. Nemohl jsem uvěřit tomu, že zašel tak daleko. On si snad myslel, že nemůže být zadržen. Překvapilo mě, že měl všechno dokonale promyšlené. Dělit se o peníze pro něj bylo nepřijatelné. Rozhodoval nejenom o výdajích, ale i o životě svojí manželky. Lakomý milionář chránící svůj majetek za každou cenu. V dnešním pořadu. Zone Reality uvádí Slepá spravedlnost. Kolik stojí vražda? 28. března roku 2001 nafilmovali dva policisté ze sledovacího vozu velmi bohatého podnikatele Joela Sandlera na parkovišti obchodního centra King of Prussia na předměstí Filadelfie. Ale Sandler nemyslel na nakupování. Ve skutečnosti jen velmi nerad utrácel. Byl to rafinovaný investor, který zbohatnul na realitách a cenných papírech, ale byl to také nechvalně proslulý lakomec. Peníze vydával jen za to nejnutnější, jenže jeho bohatství bylo ohroženo, protože se komplikovaně rozváděl se svojí manželkou Lindou. Rozvod ho mohl přijít na miliony dolarů. Měl větší strach z toho, že přijde o svůj dům a o svoje peníze, než že přijde o svoji manželku. Joela zajímaly v životě jenom peníze a kdyby se rozvedl, musel by se rozloučit minimálně s polovinou svého mnohamilionového jmění. A to se mu samozřejmě nelíbilo. Sandler se na parkovišti měl sejít s nájemným vrahem, který by zavraždil jeho manželku. Jenže muž, kterého považoval za nájemného vraha, byl ve skutečnosti tajný policista. Policie dostala informace o jeho plánech. Jeden člověk se obrátil na naše detektivy s tím, že se ho Sandler zeptal, jestli nezná člověka, který by byl ochoten spáchat vraždu. Na to jsem rozhodl, že se jeden člen tajné protidrogové jednotky bude vydávat za nájemného vraha. Chtěli jsme zjistit, jestli opravdu organizuje vraždu a případně ho okamžitě zatknout. Tajný policista šel za Sandlerem do jeho auta, aby si promluvil o detailech vraždy. Postupujeme podle plánu. Když pracujeme v utajení, snažíme se mít všechno promyšlené předem. Nasedli do auta a Sandler zahájil rozhovor. Musím si něco zařídit a dostal jsem na vás kontakt. Když policie nahrála, jak se Joel Sandler pokouší najmout vraha, zdálo se, že milionářův osud je spečetěn, jenže tento muž nebyl žádný hlupák. Jestli někdo věděl, jak si zachránit kůži, byl to právě Joel Sandler. Joel se narodil do zlaté kolébky, vyrůstal jako jediný syn ve středostavovské rodině na Long Island v New Yorku. Rodiče si přáli, aby se z něj stal doktor, ale když v roce 1972 ukončil studia na Pittsburghské univerzitě, otočil se k medicíně zády. Tvrdohlavý Joel se rozhodl, že bude mnohem lepší usilovat o peníze a majetek. Ve stejném roce, zatímco hledal stále cestu k bohatství, náhodou potkal svoji životní lásku. V jedné filadelfské restauraci, kde pomáhal s rekonstrukcí, si všiml Lindy Millerové, která seděla sama u stolu, na druhé konci místnosti. Linda nebyla dívka, ze které by muži šíleli. Byla tichá a plachá a nikdy neměla vážnou známost. Ale Joel se bláznivě zamiloval. Přišel k ní a začali si povídat. Teď byste to do něj neřekli, ale tehdy byl velmi atraktivní, šarmantní a výřečný. Úplně se jí z něho zatočila hlava. Byla to velmi nejistá žena. Joel si vzal Lindin telefon a zavolal ji hned, jak přišla domů. Následoval vášnivý románek a za 2 roky se Joel a Linda vzali.
Záhy poté se jim narodili 2 děti, Jared a Allison. Zdálo se, Joel Sandler má skvělou rodinu a brzy si také sehnal skvělou práci. Místo makléře v bance Merrill Lynch na předměstí Filadelfie svět financí ambicioznímu mladíkovi dokonale vyhovoval. Talentovaný a rafinovaný Sandler si záhy vybudoval renomé agresivního makléře se skvělým finančním instinktem. Zanedlouho vydělával víc než $150,000 ročně, jenže jeho posedlost penězi mu v bance Merrill Lynch získala jen velmi málo přátel. Po mnoha stížnostech spolupracovníků na to, že Sandler je příliš neomalený, ho jeho šéf nechal přeložit do jiné kanceláře. Chtěl si sebou odvést všechny klienty, ale šéf mu to nedovolil. Podle Lindy mu vyhrožoval, že ho zabije. Tehdy ho na místo přeložení vyhodili. Za všech okolností musel kontrolovat lidi, které měl kolem sebe. A když se mu to nedařilo, vybuchnul vzteky. Sandler nepřišel jenom o práci, ale také o dobrou pověst. Nikdo ve světě investic by ho nevzal, ale v roce 1978 sehnal místo v rostoucí realitní firmě a začal zprostředkovávat investiční obchody pro bohaté rodiny a podniky. Rozmach realit v 80. letech způsobil, že Sandler vydělával víc než $500,000 ročně. Sandler na tom byl v 80. letech velmi dobře, nashromáždil velké bohatství právě pomocí velkých daňových úlev. Byl to velmi zdatný obchodník, vyznal se v realitách a vydělával velké peníze. Peníze Joelovi nechyběly, proto v roce 1985 koupil za $500,000 dům v Bryn Mawr v Pensylvánii, což je jedno z exkluzivních filadelských předměstí zvaných Main Line. Sandler dal svému novému sídlu název Gables. Main Line je jedna z nejbohatších oblastí v Pensylvánii i v celých Spojených státech. Sandlerovi žili na jednom z nejexkluzivnějších míst v Main Line na předměstí Filadelfie a nežili v obyčejném domě, nýbrž v honosném sídle. Joel Sandler dosáhl všeho, co chtěl, měl ženu, 2 krásné děti a nádherný dům ve Filadelfii. Naprosto nic mu nechybělo. Main Line ve Filadelfii je místo pro ty, kteří chtějí stále víc. Zvenku se zdálo, že tam Sandlerovi skvěle zapadají, ale za krásnou fasádou jejich sídla se schylovalo k obrovským problémům. Crimes of greed and power. He wanted a lot more money than he had coming. She liked the power. She wielded the power. Dark deeds of the rich and famous. You wouldn't do that to Anna, and he did it to my sister. That's what made him so scary. Real-life film noir. In its wake, this case has left victim upon victim upon victim. From the depths of high society. Rich people sometimes get away with things. Power, privilege, and justice. Tonight on CBS Reality. The whole town has seen it at some point in time. What is it? That's the question. When he left that Saturday morning, and he said he didn't want to go. That's what I remember about him leaving that morning. Maybe my husband knew too much. That gun never got that close to Mr. Kennedy's head. So what happened to him? It's very much like trying to assemble a jigsaw puzzle. We're on to the trail. Unsolved mysteries. Tonight on CBS Reality. V roce 1985 Joelu Sandlerovi na první pohled vůbec nic nechybělo. Měl miliony v bance, nádherný dům, krásnou manželku a 2 skvělé děti. Vypadalo to jako život, kterýmu mohou ostatní jenom závidět. Vypadali jako dokonalá rodina. Jejich dcera byla krasobruslařka, jejich syn hrál moc dobře tenis. Matka byla učitelka a otec obchodník. Žili v překrásném domě v Main Line, což je jedna z nejbohatších oblastí v Pensylvánii. V životě jim nic nescházelo. Jenže Sandler se nedokázal z nově získaného bohatství těšit. Jeho posedlost penězi stále rostla.
Joel Sandler byl nejlakomnější milionář pod sluncem. Mnozí lidé si utahují z těch, co se snaží něco ušetřit, jenže on zašel mnohem dál. Bylo o něm známo, že vypíná horkou vodu, když měl pocit, že se někdo příliš dlouho sprchuje. Nechtěl vydat ani $1 zbytečně. Zřídil si předplatné novin, které bylo na zkoušku zdarma, jenže když měl začít platit, objednal si jiný titul. Jezdil pro benzín a odjížděl bez zaplacení. Byl šetrný do té míry, že byste si mysleli, že nemají žádné peníze, že jsou zcela bez prostředků. V zimě Sandler nepouštěl topení, místo toho stěsnal rodinu před krbem, aby se zahřála. A jestli vám tohle nepřipadá jako něco neobvyklého, bylo zaznamenáno, že močil do kelímků, které vyhazoval z okna, aby ušetřil za vodné. Finanční situace rodiny začala být velmi napjatá. V roce 1991 byly odstraněny mezery v zákoně, které dovolovaly Joelu Sandlerovi vydělávat velké peníze na zprostředkování realitních obchodů. Půlmilionový roční příjem byl pryč. Joel potřeboval novou práci. Podnikový Sandler si otevřel vlastní zprostředkovatelskou kancelář Sandler a společníci, jenže žádné společníky neměl. Sandler byl jediný zaměstnanec. Možná, že to uměl s penězi, ale neuměl to s lidmi. A sehnat klienty nebylo nikterak snadné. Musel s tím mít velký problém, protože působil velmi podivně. Měl velmi pronikavé oči, kterými vás probodával. Tvářil se nasupeně, šířil kolem sebe atmosféru strachu. Nechtěla bych s ním spolupracovat. Sandler a společníci byla firma o jednom zaměstnanci, která sídlila v suterénu jeho domu. Stále obchodoval, fungoval jako zprostředkovatel, občas se mu podařilo vydělat nějaké peníze, i když jeho příjem se dramaticky, velmi dramaticky propadl. Právě takhle si to nepředstavoval. V roce 1992 velmi nutně potřeboval peníze a tak začal investovat do realit po celých Spojených státech a obchodovat na akciovém trhu. Stále dokázal vydělat na všem, čeho se dotknul. Penězi posedlý milionář v tichosti shromažďoval bohatství, ale kolik vlastně vydělal, nikomu neřekl, ani své manželce. Linda byla tradiční žena v domácnosti, která vychovává děti. Neměla vůbec žádný přehled o financích. Nové investice Joela Sandlera byly extrémně nestálé. Obchodování na burze představovalo ohromné riziko. A jak se trh každý den měnil, měnilo se také chování Joela Sandlera, které bylo čím dál tím agresivnější. Jeho nálada se měnila podle toho, jestli vydělal nebo prodělal peníze. Když vydělal, všechno bylo v nejlepším pořádku, ale když prodělal, Linda se musela mít na pozoru. Odnášela to hlavně Linda. Fyzicky ji napadal, když se mu nedařilo nebo když něco nenakoupila se slevou. She would get an elbow in the stomach if she didn't use a coupon for shampoo. Joelovo chování bylo stále horší. Nejenom, že byl svoji ženu, ale stal se z něj také zloděj. V polovině 90. let byl přinejmenším 4krát zatčen za krádeže v obchodech, mezi jinými odcizil cigarety, svetr za $100 a prostředky na údržbu trávníku za takřka $1000. Sandler jednou odmítl zaplatit malíři pokojů, se kterým se domluvil na ceně. A když mu malíř pokojů vytkl, že nemá charakter, Sandler mu odpověděl, že sice nemá charakter, ale má spoustu peněz v bance. V létě roku 1998 začaly investice Joela Sandlera stagnovat. Příliv financí zeslábl, jeho frustrace se dostala na vrchol a zlost si vyléval na Lindě. Čím horší byla jeho finanční situace, tím byl na ní agresivnější. Vyvrcholilo to v září roku 1998, kdy s ní mrštil přes celý pokoj. Tehdy došlo, že musí zmizet, že se jeho chování stále zhoršuje. Byla to pro ně poslední kapka, která ji donutila utéct z jejich domu a ukončit jejich manželství. Linda Sandlerová měla strach o svůj život. Utekla do rodinného domu na pobřeží New Jersey a požádala o rozvod.
Ze všeho nejvíc usilovala o klid a o rozvod s Joelem. To pro ní bylo nejdůležitější. Ale taktéž chtěla část majetku, o který by se s ní Joel musel rozdělit. Linda nyní usilovala o to, čeho si její manžel vážil ze všeho nejvíc, o jeho bankovní účet. Joel Sandler by se snadno dokázal vzdát svého manželství, ale za žádnou cenu nechtěl přijít o svůj majetek. V září roku 1998, po takřka 25 letech manželství, toho měla Linda Sandlerová dost. Utekla z rodinného sídla v Main Line a zažádala o rozvod. Chtěla získat více než polovinu ze 4,5 milionového majetku svého manžela, jenže Joel Sandler nebyl ochoten dát Lindě jediný cent bez boje. Rozvod málo kdy proběhne v klidu, ale rozvod Sandlerových byl mnohem divočejší, protože Joel Sandler byl velmi lakomý a velmi mu záleželo na penězích. Linda Sandlerová měla nárok na podstatnou část jejich majetku, což Joelovi vadilo. Joel nechtěl přistoupit na vyrovnání, podle kterého by Linda dostala část jejich majetku. Zcela odmítal její návrhy na dohodu a nepředkládal žádné vlastní návrhy. Měli jsme dojem, že se s Lindou vůbec nechce vypořádat. Ale Joel Sandler neměl strach jenom ze ztráty peněz po rozvodu. Zatímco v polovině 90. let obchodoval na akciovém trhu a vydělával hotové jmění, chamtivý milionář si zahrával s berním úřadem. Více než 3 roky nezaplatil daň z příjmu. Joel měl velký strach, protože věděl, že jednou vyjde najevo, že se velmi dlouho vyhýbal placení daní a že nakonec skončí ve vězení, protože státu dlužil dokonce $100,000. Joel poslal Lindě dopis, ve kterém ji žádal, aby se nerozváděli. Nechtěl se usmířit, chtěl uchránit rodinný majetek před berním úřadem, ale Linda se nenechala obměkčit. Linda žila v rodinném domě na pláži a brzy získala dojem, že ji Joel potají sleduje. Když ho Linda opustila, začala se u něj ještě více projevovat snaha ovládat svoje okolí. Jednou jí prořezal pneumatiky u auta a jindy museli zavolat policii, protože ji napadl v restauraci. Joel ji v jednom kuse volal, jednou prý dokonce vyměnil zámky v domě na pláži. Museli jsme vydat soudní příkaz, podle kterého se nesměl k Lindě přiblížit, abychom Lindě zajistili trochu klidu. Když jednou byli v domě na pláži a jeli výtahem nahoru, ucítili cigaretový kouř, přičemž pan Sandler si zapaloval jednu od druhé, takže jim bylo hned jasné, že z toho výtahu vystoupil těsně před nimi. Linda měla strach, i když byla 70 mil od něj. Bála se, že jí nikdy nedá pokoj. Jeho chování se stále zhoršovalo, až měla skutečné obavy o svůj život. Proto se rozhodla zmizet. V únoru roku 2001, takřka 2 roky poté, co odešla od svého manžela, si Linda Sandlerová znovu zbalila věci a zmizela. Bez strachu o život nikomu neřekla, kam jede. Ani svým 2 dospívajícím dětem, které se taktéž přestaly stýkat se svým otcem. I když se skrývala, Linda pokračovala ve snaze dosáhnout vyrovnání, jenže Joel nechtěl spolupracovat. Stavěl se na zadní a odmítal všechno, co by ho nutilo podělit se o jeho majetek. Každou záležitost musel rozhodnout soud. Nic se nedalo vyřešit mimosoudním vyrovnáním. Joel si přál, aby ve všem bylo po jeho. Joe wanted everything done on his terms, his way, and in his order. Ale ani Joel Sandler nemohl navždy vzdorovat zákonům. V únoru roku 2001, více než 2 roky poté, co Linda Sandlerová požádala o rozvod, se případu ujal soud. Když se Joel nechtěl dělit o svůj majetek, soud to musel udělat za něj. Joel se několik let vyhýbal slyšení ohledně dělení majetku. I když mu muselo být samozřejmě jasné, že nakonec se bude muset se svou manželkou rozdělit. To bylo naprosto reálné.
Zdálo se skoro jisté, že Joel Sandler dostane příkaz, aby se svojí manželkou rozdělil o miliony dolarů, jenže byl odhodlaný neustoupit bez boje. Lakomec měl nový plán, který mu měl zajistit, že nepřijde o jediný cent. V říjnu roku 2001 se obrátil na svého bývalého souseda Michaela Sola a pozval ho na oběd. Sol byl známý hazardní hráč a Sandler se omylem domníval, že má kontakty na podsvětí. Zatímco seděli v restauraci na předměstí Filadelfie, Sandler pověděl Solovi, že má problém, který potřebuje vyřešit. Pan Sandler mu řekl, že se potřebuje o někoho postarat. Pana Sola to překvapilo a i když mu hned porozuměl, mávnul nad tím rukou, což si ale pan Sandler vysvětlil jako souhlas. Stisknul mu ruku a poté odešel z restaurace. Vypadalo to, že si rozuměli, že karty jsou rozdány. Ale ve skutečnosti to bylo trošku jinak. Michael Sol byl přesvědčený o tom, že si Joel Sandler myslel, že si právě najal vraha a okamžitě o tom informoval policii. Věřil jsem mu. Bylo evidentní, že ho znepokojilo to, co právě zažil a chtěl se zachovat správně. Začali jsme se tomu případu i hned věnovat. Bylo nám jasné, že může dojít k problémům a vyšetřování odhalilo, že rozvod se pro pana Sandlera nevyvíjí dobře. Že by rozvodem automaticky přišel o velkou sumu peněz. I hned jsme začali vyslýchat osoby, které pana Sandlera znali a došlo nám, že musíme něco velmi rychle podniknout. Státní návladní byl přesvědčený o tom, že se Joel Sandler pokusí zavraždit svoji manželku. Proto kontaktoval advokáta Lindy Sandlerové, aby mu oznámil, že život. Ale Lindu to nepřekvapilo. Věděla, že je schopný všeho, aby uchránil své peníze. Znala jeho touhu po penězích. Jenže policie neměla žádné důkazy o tom, že se Joel Sandler chystá zavraždit svoji ženu a dokud si je neopatřila, nemohla nic podnikat. Podívali jsme se na sebe a začali jsme diskutovat o tom, co můžeme dělat. Měli jsme v podstatě dvě možnosti. Mohli jsme zaklepat na dveře jeho domu a říct si, pane Sandlere, nezabíjejte svoji ženu, není to dobrý nápad, nebo jsme mu mohli nastražit past a sledovat, jak se zachová. Rozhodli jsme se pana Sandlera kontaktovat způsobem, který v něm měl vzbudit dojem, že pan Sol vyhověl jeho žádosti. Tento dojem jsme chtěli vyvolat. V polovině března roku 2001 poslali detektivové Joelu Sandlerovi dopis, ve kterém stálo: někdo se vám ozve, už po mně nic nechtějte. Dopis byl podepsán písmenem M, aby si Joel Sandler myslel, že mu ho posílá bývalý soused Michael Sol. Joelovi se opravdu ozval muž, který mu nabídl, že mu pomůže vyřešit jeho problém. Joel souhlasil se schůzkou. Sandler skočil policii na špek. Jenže usvědčit ho ze zločinného jednání bylo těžší, než si policisté představovali. There's a change in my life, and I'm feeling alive. I'm a delicate flower. Right. You killed a man. The sun's shining bright on my life, and I know I'll survive. I got punched in the face twice, and now I'm in jail. Today there's a change in my life. That's life. Some of the decisions they make while they're here can be life-changing. Viva Las Vegas Jailhouse, tonight on CBS Reality. Order. All rise. They never learn, do they? Shh. I'm supposed to make a decision as to who's right and who's wrong. He's not making sense to me. Me either. You're responsible. Absolutely. What do you want to tell me, sir? Fast. Behave yourself. Yes, ma'am. There's a reason why I did it. I'm listening to your reason. Hey, don't speak to him. I'm sorry. He got married. Be happy. Goodbye. Speedy decisions, justice dispensed, job done. That's what I'm getting at. Judge Judy in session, Monday to Friday on CBS Reality. That's all. Koncem března roku 2001 se milionář Joel Sandler domníval, že má na dosah skvělou rozvodovou dohodu.
Mělo mu zůstat všechno. Ohromné sídlo i spousta peněz. Za cenu života jeho manželky. Jenže Sandler nevěděl, že nájemný vrah, se kterým se měl setkat, byl ve skutečnosti tajný policista a policejní smyčka se utahovala. Hlavním cílem podobného vyšetřování je ochrana veřejnosti, především zamýšlené oběti. Dělalo nám starost, že Sandler je na svobodě a nikdo neví, co vlastně udělá. Museli jsme tedy postupovat co možná nejrychleji, abychom ho zatkli. Policisté se domnívali, že mají Sandlera v hrsti. Zdálo se, že dny jeho pobytu na svobodě skončily. Jenže Sandler věděl, jak vyklouznout, o čemž se policisté měli záhy přesvědčit. 28. března roku 2001 se policisté v civilu a posádka sledovacího vozu rozmístili na parkovišti před obchodním centrem King of Prussia na předměstí Filadelfie. Cílem setkání s Joelem Sandlerem bylo získat informace o tom, kdo je jeho oběť, jak to chce udělat a jestli to opravdu myslí vážně. Sešli jsme se, abychom probrali podmínky. Tým byl připravený na konfrontaci s Joelem Sandlerem. Po 3. hodině odpoledne se tajný policista, vybavený magnetofonem, setkal se Sandlerem v restauraci. Chtěl přimět Sandlera mluvit a chtěl, aby se tak dělo venku, v dosahu sledovacích kamer. Když jsem vešel dovnitř, spatřil jsem ho. Byl ležérně oblečený, měl připravený plán stejně jako já. Musel jsem ho dostat ven z restaurace. Jak se máte? Nechci zůstat tady. Pojďme si raději promluvit do auta. Dohodli jsme se, že se sejdeme tady. Změna plánu, já vás neznám. Nechci, aby mě někdo nafilmoval. A já zase nechci, aby mě s vámi někdo viděl. Můžeme se tady posadit a promluvit si. Takhle ovšem já nepracuji. Tohle je nesmysl. Myslel jsem, že to myslíte vážně. Já tady nejsem pro zábavu. Musel jsem ho přesvědčit, aby vyšel ven. Nakonec jsem řekl, jdu pryč, tohle nebude fungovat. Sandler souhlasil, že v rozhovoru budou pokračovat v jeho voze, ale jakmile nasedli do jeho Toyoty, policisté zažili velké překvapení. Mám problém, který potřebuju vyřešit. Dostal jsem na vás kontakt, ale nechci se s vámi vybavovat. Místo, aby pokračoval v konverzaci s údajným nájemným vrahem, Sandler vytáhnul sadu popsaných kartiček. Nyní mohl vraha instruovat, aniž by řekl jediné slovo. Používal kartičky, na kterých měl odpověď. Na každou otázku. Na každou otázku, kterou mu mohl nájemný vrah položit. Z kartiček jasně vyplývalo, že potřebuje něco zařídit a že se jedná o někoho, kdo žije na západě. Měl to být jeho obchodní partner, kterého se potřeboval zbavit. Když jsem se dozvěděl o těch kartičkách, došlo mi, že má všechno důkladně promyšlené předem. Připravil se na vyjednávání, aniž by musel promluvit. Uvažoval velmi dopředu. Ty popsané kartičky v nás vyvolaly velké obavy. On si přál někoho zabít. Zpočátku jsem nevěděl, jak mám na to reagovat, ale bylo mi jasné, že dřív nebo později stejně něco řekne. Musel jsem ho převést. Předpokládal jsem, že se nakonec prořekne, že se zmíní o nějakém jméně nebo o nějakém místě, že řekne, že potřebuje někoho zabít. Budeme si spolu dopisovat? Připadá mi to šílené. Když jsem seděl v tom autě a on neustále vyměňoval ty kartičky, měl jsem strach, že ho nedonutím, aby s tím přestal. Volal mi jeden člověk a řekl, že potřebujete něco vyřešit, jenže vy se nechcete vyjádřit. Potřebuju, abyste byl konkrétnější. Tyhle kartičky mi vůbec nevyhovují. Byl připravený na všechno. Docela ten rozhovor ovládl. Ať jsem konverzaci stočil jakýmkoliv směrem, měl na to kartičku, věděl přesně, co může očekávat. Přesto jsem ho potřeboval rozpovídat. Domlouval vraždu, ale nikdy se nezmínil o tom, koho chce vlastně nechat odstranit. Tajný policista z něj v podstatě nic nedostal. Zdálo se, že Joel Sandler má kartičku na všechno, i když detektiv nakonec přišel na to, jak ho přimět, aby začal mluvit.
Věděl jsem, že ho zajímají jenom peníze. Sešel se mnou hlavně kvůli penězům a napadlo mě, že by mohl začít mluvit, kdybych se s ním začal dohadovat o ceně. Přestože se dohodli na $25,000, detektiv si řekl o dalších 5,000 za likvidaci těla, ale tenku první třídy a o nějaké drobné na nenápadné oblečení. To bylo na Sandlera moc. Konečně prolomil mlčení. Ne, měli jsme dohodu dohromady 25,000. Řekl mi, že jsme měli dohodu, kterou nebudeme měnit. Rozčílil se, protože šlo o peníze. A právě toho se využil. Policie nakonec nahráli Sandlerův souhlas. Dvojice se dohodla na 25,000 za vraždu. Joel Sandler potvrdil, že letenka a další informace budou záhy následovat. Pak vystoupil z auta a začal trhat kartičky, které se navíc chystal spálit. Zničil by tak jediný důkaz, který policisté měli. Bál jsem se, co bude s těmi kartičkami, věděl jsem, že je to důkaz. Něco z našeho rozhovoru jsem sice nahrál, i když ne všechno. Pomáhal jsem mu s trháním těch kartiček, ale jeden kousek mi spadl na zem. Když se pro ně sehnul, jednu z kartiček jsem si strčil do kapsy. I s tímhle důkazem bylo policistům jasné, že bude velmi těžké dokázat Sandlerovi, že měl v úmyslu nechat zavraždit svoji ženu. Před tajným policistou se nikdy nezmínil o tom, kdo má být oběť. Policisté potřebovali víc, jenže čas pracoval proti nim. Když naše schůzka skončila, potřeboval jsem mít jistotu, že je paní Sandlerová v bezpečí, protože jsem nepochyboval o tom, že ji pan Sandler chce nechat zavraždit. Joel Sandler se vrátil do svého honosného sídla a nadále plánoval, jak na dobro vyřešit problém s rozvodem. Policisté se mezi tím snažili získat dostatek důkazů pro jeho zatčení. Otázka zněla, kdo svého cíle dosáhne jako první. Počátkem dubna roku 2001 byl Joel Sandler pod policejním dohledem. Chamtivý milionář se dohodnul s tajným policistou, který se vydával za nájemného vraha, ale nezmínil se před ním o tom, jak se vyhlédnutá oběť jmenuje, protože Sandler nevěděl, kde právě pobývá. Už uplynuly více než 2 měsíce, co jeho žena Linda odešla z domu na pláži v New Jersey a zmizela. Nemusím nejspíš zdůrazňovat, že nikdo nevěděl, kde vlastně je, přestože mi pravidelně volala mobilem, aby měla přehled o aktuální situaci. Ale zdůrazňuji, že ani já jsem nevěděl, kde vlastně je. To bylo samozřejmě bezpečné. Ať byla Linda kdekoliv, potřebovala peníze k tomu, aby přežila. A jestli někdo dokázal vypátrat pohyb peněz, byl to Joel. Obvolával banky a společnosti, vydávající kreditní karty, ale nic nezjistil. Joel Sandler udělal možné nemožné to proto, aby vypátral, kde je. Volal nejrůznějším osobám, aby to zjistil, obvolával banky a realitní kanceláře, přičemž tvrdil, že hledá svoji ženu. Naštěstí mu nikdo nic neřekl. Ale Joel Sandler se nehodlal vzdát a stále měl jedno eso v rukávu. On a Linda byli stále manželé. Zavolal tedy do Lindiny družstevní záložny a řekl jim, že může disponovat jejím účtem. Lindin ukryt nezůstal dlouho v utajení. Byli manželé a on se dostal k pracovníkovi, který mu odfaxoval kopie proplacených šeků s pomocí internetu, se pak dopátral adres, které byly na šecích uvedeny a právě tak nalezl místo, na kterém se Linda ukrývala. Vyšlo najevo, že Linda Sandlerová se ukrývala v Sun Valley, luxusním lyžařském středisku v Idahu, kam Sandlerovi jezdili na dovolenou ve šťastnějších dobách. Když vypátral svoji oběť, znovu si domluvil schůzku s nájemným vrahem. 23. srpna odpoledne se Joel Sandler a policista, který se vydával za nájemného vraha, znovu sešli v nákupním středisku King of Prussia na předměstí Filadelfie. Doufali jsme, že se z druhého setkání dozvíme něco o oběti, kterou samozřejmě měla být Linda Sandlerová. A taky jsem chtěl získat zálohu, kterou jsem potřeboval, abych mohl začít. Ale když jsem k němu přišel, choval se velmi zvláštně. Něco ho znervoznilo. Dobrý den. Jak se máte? Dobře. A co vy? Jestli s vámi mám spolupracovat, potřebuju znát vaši totožnost. Vy o mně víte všechno. Totožnost? Jak tomu mám rozumět? Potřebuju vědět, co jste vlastně zač.
Mám vám povědět, jak se ve skutečnosti jmenuju? Vy o mě víte úplně všechno. Jinak do toho nejdu. Potřebuju rodný list, řidičák nebo nějaký jiný průkaz s fotografií. Nemůžu vědět, jestli nejste tajný policista. Totež nevím ani já. To je sice pravda, ale víte, jak se jmenuju, víte, kde bydlím. Znáte můj telefon. Můžu vám ukázat průkaz. Řidičák? Ano. Může být falešný. Tohle je absurdní. Zatím počkám, naschle. Joel Sandler spanikařil. Vyšetřovatelé doufali, že se jim podaří Sandlera usvědčit, jenže on je zase převezl. Prozradil je někdo, nebo si lakomý Sandler sehnal levnějšího nájemného vraha? Život Lindy Sandlerové byl ve vážném ohrožení a čas rychle běžel. Když ode mě podruhé odešel, nepochyboval jsem o tom, že je připravený zavraždit svoji manželku. Nemusel to udělat hned, ale bylo jasné, že když zašel takhle daleko, je k tomu pevně odhodlaný. Museli jsme ho zatknout. Státní návladní byl ve velmi nepříjemné pozici, neměl proti Sandlerovi takřka vůbec nic v ruce, ale kdyby čekal na usvědčující důkazy, Linda Sandlerová mohla zemřít. Museli jsme uvážit dvě skutečnosti. Za prvé, máme i po druhém setkání dost důkazů o tom, že se chystal nechat zavraždit svoji manželku, a za druhé to byla Lindina bezpečnost. Joel si mohl najmout jiného vraha. Dokud byl Joel na svobodě, byla Linda ve vážném nebezpečí, což jsme nechtěli připustit. Státní návladní Bruce Castor rozhodl, že mají dost důkazů pro obžalobu a vydal rozkaz k zatčení Joela Sandlera za přípravu vraždy. 26. dubna roku 2001 policie dorazila do Sandlerova domu, kde ho zatknula. Nic takového nečekal. Vypadal překvapeně. Dlužno říct, že byl bledý a nervózní. Když otevřel dveře a spatřil policisty a policejní vozy, byl ohromený. Myslím, že jsme ho zaskočili. Byl to člověk zvyklý na to, že dostane všechno, co chce. Nemohl uvěřit tomu, že se nechal napálit. Nemohl uvěřit tomu, že v jeho domě jsou policisté, kteří ho prostě a jednoduše zatýkají. Joel Sandler byl ve vazbě, ale mohlo jeho obvinění obstát před soudem? Obžaloba se musela vytáhnout. Nezapomeňte, chytrý milionář nikdy otevřeně neřekl, že chce nechat zabít svoji ženu. Crimes of greed and power. He wanted a lot more money than he had coming. She liked the power. She wielded the power. Dark deeds of the rich and famous. You wouldn't do that to an animal, and he did it to my sister. That's what made him so scary. Real-life film noir. In its wake, this case has left victim upon victim upon victim. From the depths of high society. Rich people sometimes get away with things. Power, privilege, and justice. Tonight on CBS Reality. The whole town has seen it at some point in time. What is it? That's the question. When he left that Saturday morning, and he said he didn't want to go. That's what I remember about him leaving that morning. Maybe my husband knew too much. That gun never got that close to Mr. Kennedy's head. So what happened to him? It's very much like trying to assemble a jigsaw puzzle. We're on to the trail. Unsolved mysteries. Tonight on CBS Reality. Zatčení Joela Sandlera se dostalo na titulní stránky novin po celé Filadelfii. Příběh o milionáři, který byl natolik lakomý, že by raději zabil svoji ženu, než by se rozdělil o svůj majetek, rozpoutal mediální šílenství. Ten příběh byl zajímavý sám o sobě, ale když vyšlo najevo, že Sandler byl 4krát zatčen za drobné krádeže v obchodech, začalo být evidentní, že to není jenom arrogantní milionář, který se snaží zabít svoji ženu, ale taktéž neuvěřitelný lakomec, který není ochoten vydat ani cent navíc.
Když se soudce Sandlera zeptal, jak velkou kauci si může dovolit složit, odpověděl 25 000, což je stejná částka, kterou byl ochoten zaplatit za vraždu své manželky. Zřejmě to byly jediné peníze, které by neváhal utratit. Soudce kauci zamítl. Od samého začátku jsme věděli, že pro obvinění nemáme příliš mnoho důkazů. Pachatel se nikdy jasně nevyjádřil. Mám problém, který potřebuju vyřešit, ale nechci se s vámi vybavovat. Používal kartičky, které obsahovaly odpověď na každou otázku, kterou mu mohl položit nájemný vrah. Ani jednou nedal najevo, koho chce vlastně nechat zavraždit a kde dotyčná osoba žije. Měli jsme jenom nepřímé důkazy, ale věděli jsme, že tento proces nesmíme prohrát, jinak by byl život paní Sandlerové ohrožen navždy. I když byl Joel ve vazbě, Linda měla pořád strach. Její manžel byl zvyklý na to, že vždycky dosáhne toho, co chce. A tentokrát se zdálo, že chce, aby zemřela. Linda měla stále ohromný strach, nevěděla, jak ten proces vlastně skončí. Jestli bude Joel odsouzen nebo ne. Byla tudíž hrozně vystrašená, což je logické. 14. ledna roku 2003, více než rok po zatčení Joela Sandlera, čekal dav novinářů na příjezd milionáře z Main Line a na začátek ostře sledovaného procesu. Uvnitř soudní budovy začal Sean Cullen předkládat důkazy obžaloby. Jeho počáteční výpověď byla zcela prostá. Joel Sandler sice otevřeně nemluvil o vraždě svojí manželky, ale bylo evidentní, co má v plánu. Cullen přehrával video a audio nahrávky ze Sandlerova setkání s tajným detektivem a ukázal i jedinou zabarvenou kartičku. Byl to sice důkaz, ale byl dostačující? Neměli nikterak snadný úkol, ale dělali, co bylo v jejich silách, aby mu prokázali úmysl vraždit, i když v podstatě měli jenom jednu kartičku. Aby přesvědčil porotu o Sandlerově vině, musí Cullen předložit něco hodnověrného a rozhodl se pro výpověď Lindy Sandlerové. Přivezli jsme ji k soudu, protože to bylo nutné. Porota musela vědět, že se jedná o konkrétního člověka. 2 dny po zahájení procesu vstoupila Linda Sandlerová do soudní síně, prošla kolem zírajícího manžela a přistoupila k porotě. Bylo jasně poznat, že poprvé mluví na veřejnosti. Byla hrozně nervózní, protože to bylo poprvé, co viděla Joela potom, co od něj odešla. Linda pověděla porotě, že nemilosrdná rozvodová bitva v ní vyvolala velké obavy o život. Nejvíce zapůsobily detaily rozvodového řízení a to, s jakou snahou ho Joel bojkotoval. Obžaloba odvedla dobrou práci. Obžaloba se odmlčela, ale Joel Sandler a jeho advokát Thomas Bergstrom se domnívali, že nic neprokázali. Obžaloba sice zahrála na city, ale obhajoba tvrdila, že nedokázala to, že se Joel pokoušel najmout člověka, který by zavraždil jeho manželku, i když si Joel s touto myšlenkou pohrával. Tak ji prostě nikdy neuskutečnil. Tohle je absurdní. Počkáme s tím. Obhájce se snažil přesvědčit porotu, že nemáme dost důkazů o tom, že by Sandler scháněl nájemného vraha a i kdyby se o to pokusil, nakonec od toho ustoupil a jestli od toho ustoupil ještě před samotnou realizací, jeho klient je nevinen. Což je mimo vší pochybnost. Ale Sean Cullen byl rozhodnutý přesvědčit porotu, že Joel Sandler nikdy neodstoupil od realizace zločinu. V závěrečné řeči přehrál slova, která Sandler vyslovil před tajným detektivem. Bylo to prohlášení, kterému se neubránil, když se začali dohadovat o výši honoráře. Máme dohodu. Z jeho slov vyplývalo, že se dohodl na vraždě své ženy. Porota se radila 4,5 hodiny, než dospěla k verdiktu. Pro Lindu Sandlerovou to byly velmi těžké chvilky. Což je samozřejmě pochopitelné. Bála se ještě víc. Nechtěla být v soudní síni, když byl vyhlášen verdikt. Říkala, že z toho nebude mít radost, ať to dopadne jakkoliv.
Jestli je vinen, bude mě to mrzet, protože to kdysi býval moc milý člověk. A jestli je nevinen, budu až do smrti žít ve strachu. Porota shledala Joela Sandlera vinným z toho, že se pokusil nechat zabít svoji manželku a byl odsouzen na 8 až 25 let vězení. V následném rozvodovém řízení získala Linda Sandlerová 75% ze 4,5 milionového rodinného majetku. Ale rozsudek ani vyrovnání nezajistili Lindě klidný spánek. I nadále se skrývá a je přesvědčena o tom, že Joel Sandler ji může nechat kvůli penězům zavraždit i z vězeňské cely. Joelu Sandlerovi záleželo jenom na penězích. Nestačila mu sebevětší částka a představa, že by se musel s někým dělit, byla pro něj zcela nesnesitelná. Sehnal si člověka, který měl zavraždit jeho manželku. Bohužel pro něj byl ten člověk tajný policista. Joel podle mého soudu neví, co je to svědomí. Myslím si, že vražda jeho manželky mu připadala zcela legitimní, protože se s ní nechtěl dělit o peníze. Vsadila bych se, že kdybyste se ho dnes zeptali, jestli udělal něco špatného, odpověděl by vám, že ne. Nepoznala jsem člověka tak posedlého penězi, jako byl Joel Sandler. Ve vězení si Joel Sandler nemusí dělat starosti z účty za vodu nebo za teplo, přesto je to i nadále lakomec. Policie zabavila jeho automobil z 98. roku, protože se v něm domlouval zločin. Jenže Sandler policisty zažaloval a žádá, aby mu ho vrátili. Takže až si odsedí svůj trest, je možné, že domů pojede ve 30 let starém autě. Děkuji vám za pozornost. Já jsem Dominic Dunn. Vyrobila Zone Reality 2008. Jsem